Milé dámy, vážení pánové, vážení spoluobčané města Mikulova, dovolte mi, abych vám řekl několik slov k situaci, která nastala k pandemii, o které snad všichni jsou řádně informováni. U nás v Mikulově se snažíme získávat a uvádět do praxe veškeré opatření, které souvisí s nařízeními vlády. To je primární a podstatné, protože mnoho těch úkonů, které bychom i rádi dělali, tak nemůžeme z mnoha důvodů. Některé důvody jsou v tom, že bohužel nám v minulosti nebyly dostatečně zásobeny zdravotní zařízení, sociální oblast, hasiči, a tam jsme se snažili spolu s aktivními občany, za kterým touto cestou velmi děkuju, je vybavovat doma šitými rouškami, do které se zapojili aktivně skupiny občanů v městě Mikulově, ale také i z blízkého okolí, a díky těmto lidem jsme se snažili tyto díry na trhu zaplňovat. Za to patří těmto lidem obrovský dík. Potom samozřejmě jsme museli také řešit určitou nedisciplinovanost, protože v počátku bylo spousta lidí rozpačitých a nereagovali promptně na nařízení vlády, a tak se musel také vyhlásit nařízení starosty. A to, které bylo klíčové, tak to bylo to, a prakticky jako druhý starosta v regionu jsem nařídil povinné nošení, zakrývání si úst a nosu. Občas je kritizováno, že jsem na zabezpečil dostatek roušek, nicméně nebylo to nařízení, které by nařizovalo nosit respirátor nebo roušku, ale prostě jakýkoliv jiným způsobem, tak jak se obecně užívalo šála, kapesník a tak dále. Takže toto opatření jsem byl nucen vydat, a potom jsme museli apelovat také na rodiče dalším opatřením, protože děti, které získali poměrně hodně času, tak se nám začaly srocovat na určitých místech, nereagovali na podněty policie a nerespektovali ani to nařízení, aby měli roušky. Já musím touto cestou samozřejmě poděkovat všem občanům, kteří disciplinovaně dodržují veškerá nařízení, a také upozorňují své spoluobčany na to, když se něco takového děje, protože teď se nám v poslední době opět, jak se otepluje, začínají objevovat dokonce i turisté, sice s rouškama, ale musím apelovat tady na živnostníky a podnikatele v cestovním ruchu, aby nám neubytovávali tyto turisty, protože ti nám skutečně jsou schopni zavlézt do města Mikulova, které je, jak doufám, v tuto chvíli ještě čisté, a nemám informaci o tom, že by se zde objevili nakažení občané, tak aby nám tu nákazu nezavlekli. Také prosím, aby důsledně dodržovali případnou karanténu, a samozřejmě vím, že jsme velmi, velmi strpčili život pendlerům, pracovníkům v zahraničí, nicméně jsou to opatření vlády, které my musíme respektovat, a přesto, že jsme už apelovali, nebo já jsem apeloval i v Senátu na zmírnění některých dopadů, tak zatím nebylo vyslyšeno. To ukáže až čas, jestli to bylo moudré rozhodnutí nebo ne.